Nikolenko. Marko Čachtické Tornádo junior Jakubek. Ruce k sobě, do krytu. Nahoru, ale pod něj spotkách. Ruce nahoře, lokty k sobě. Ruce nahoře. A nahoru. Zadní hák bude po hlavě. A dole ty ruky, hák! Stop! Hore hlava! Box! Ruce nahoru. Dost, padajú ruky! Tlač. Dole stíha! Stop! Hore hlava! Box! Tlačí, áno! Jedna! Dva! Áno, takto má vyzerať pozbuďte domáceho borca Marko Jakubek. Poď mu už po hlavě, Áno. Hore hlava! Po hlavě, dávaj ten zadní hák. Break! Box! Ruce nahoře. Po hlavě ten zadní hák. Po hlavě ten zadní hák. Není furt po tom spodku. Není po spodku. Hore hlava! Po hlavě ten zadní hák. Stop! Jedna! Dva! Tri! Čtyři! Šest! 7! 8 v poriadku! Áno. Box! Stop! Hore hlava! Box! Po hlavě běh. Začínaj tým hákom, rovnej si zregnovať cez... Můžeš na úroveň jeho pasu. Hore ruky, pozor na to. Áno, na úroveň jeho pasu. Na úroveň jeho pasu můžeš. Boxuj! Hore hlava! Na okolnutí nákým to funguje. Ruce nahoru a choď do... Áno! Stop! Jedna! Dva! Tri! Koniec! Tak a je tu predčasný koniec zápasu, víťazstvo RSC. Červený roh Marko Čachtické Tornádo Jakubek.